Stvoření ke tvému obrazu. A pomož mi předat tuhletu pravdu dneska ráno. Aby lidé mohli být proměněni. A růst v tobě. Modlíme se tohle ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
I do have notes, but I didn't expect já mám poznámky a jistým způsobem se nečekal, že budu kázat. So we have some surprises. Takže máme překvapení. There's a Christian song that I hear. A křesťanská píseň, ve které se zpívám. And it says, I want God's love. Já chci tu Boží lásku. I want real love. Já chci opravdovou lásku. I want the real love that only comes from Jesus. A já chci tu opravdovou lásku, která pochází pouze od Ježíše. Deep down in my bones, I want that love. V mých kostech já chci tuhle tu lásku. It's a very powerful song. A je to velice mocná píseň. At least I think so. Aspoň já si myslím. And it kind of says something, and I think that we all could say. A říká se tam něco, ve kterém that we all could say. Čím každý z nás by to mohl říct. Everybody in this room. Každý z vás v této místnosti wants to be loved. Chce být milován. Real love. Opravdovou lásku. Not the world's love. Ne tu světskou lásku. Not fake love. Ne nějakou předstíranou. Not just physical love. A nejenom tu fyzickou lásku. But real love. Ale opravdovou lásku. That only God can give us. A tu lásku, kterou pouze Bůh nám může dát. We want to be understood. My chceme, aby nám lidi rozuměli. And sometimes other people don't understand. A někdy je to tak, že nám nerozumí. We want to be trusted. My chceme, aby nám bylo důvěřováno. Want to be believed. A chceme, aby v nás věřili. Want to be appreciated. Chceme být váženi. Isn't this true of every one of us? Není to pravda pro každého z nás? We want to be accepted. Chceme být přijati. All of us want that. Každý z nás tohle to chce. And we can identify with. A my se můžeme s tím stotožnit. Each one of you could come up here. Každý jeden z vás by mohl sem přijít. For the next, well, the rest of the day. A po zbytek dne. And tell us your story. A říct nám svůj vlastní příběh. And we be weeping with you. A možná bychom plakali s vámi. Because we all want the same. Protože my všichni toužíme po tom stejném. And we don't always find it. A ne vždycky to okamžitě člověk najde. Usually we're looking in the wrong place. Většinou člověk hledá na špatné místě. That was my problem. To byl můj problém. I had to come to the Czech Republic. Já jsem musel přijet do České republiky, abych našel tu opravdovou lásku. But I realized. Ale uvědomil jsem si něco. That what we want, že to, co my chceme, is what God wants too. Je to, co také Bůh chce. He wants our love. On chce naši lásku. He wants us to believe in Him. On chce, abychom v něho věřili. To trust Him. Abychom mu důvěřovali. He wants those things. On chce tyhle věci. And He's God. A on je Bůh. It's pretty high up there. On je opravdu hodně vysoko. You wouldn't think that God would need us. Člověk by si nemyslel, že Bůh by nás potřeboval. We kind of mess up. We make mistakes. To, děláme chyby. So why would He need us? Proč by nás potřeboval? He created a need within Himself. On vytvořil sám v sobě potřebu. For us. Pro nás. Nebo po nás. It says in 2 Peter. Druhém Petrovi tam se říká. Chapter 3. Ve třetí kapitole. And verses 9 and 10. A devátým a desátým verši. It says that the Lord is long suffering towards us. Bůh je trpělivý vůči nám. Unwilling. A není ochoten. Any of us should perish. Aby žádný člověk zemřel. He's long suffering. On je trpělivý. He's waiting for us. On čeká na nás. Unwilling. A nechce. That any of us go in the wrong direction. Aby žádný z nás šli tím špatným směrem. But that we come to repentance. Ale abychom došli k tomu pokání. But
But we don't always come right to repentance. Ale ne vždycky přijdeme k tomu pokání. I was 40 years old before. Mě bylo 40 let, než jsem přišel k tomu pokání. And 35 years later. A 35 let později. He's still showing me. Pořád mě ukazuje. With the love of own that only he can give. S tou láskou, kterou pouze on může dát. What's still missing? Co mě pořád chybí? Things that I really need to get rid of. Ty věci, kterých se potřebuju zbavit. They don't help me. Nepomůžou mi. A ani nepomáhají vám. And God is waiting for us. Bůh čeká na nás. To come to him. Abychom přišli k němu. And a abychom činili pokání. And you can't change what we did. A nemůžu změnit to, co jsem udělal. I remember the night that I before I got saved. Já si pamatuju, že ten večer předtím, než jsem přijal spasení. I remember things that I had said. Já si pamatuju, že jsem řekl věci. To people I cared about. A lidem, o kterých jsem měl zájem. That I never should have said. Věci, které jsem nikdy neměl říct. Never. Nikdy. And I couldn't take it back. A už jsem to nemohl vzít zpátky. And I thought of myself as a good person. A já jsem smýšlel o sobě jako o dobrém člověku. And God was showing me mě ukazoval. In a way that only a loving father can show you. Takovým způsobem, jako pouze otcovská láska může ukázat. Tom, you messed up. Tomasi, ty jsi to zpackal. You shouldn't have said that. Neměl si to říkat. And I could see it. A já jsem to viděl. And I could ask for his forgiveness. A mohl jsem ho požádat o to odpuštění. And he would give it. A on mě to dal. And I felt free. A já jsem se cítil osvobozený. I felt that the hurt that cítil jsem, že to zranění, které jsem způsobil in other people's lives. V životech jiných lidí. And even to myself. Dokonce i sám sobě. That it was really, truly forgiven. Že jsem byl opravdu ve skutečnosti, že mě bylo odpuštěno. For we are his workmanship. My jsme jeho dílo. It says so in Ephesians chapter 2. Efeským druhé kapitole se říká. Verse 10. A v desátém verši. We're God's workmanship. My jsme Boží dílo. He created us. On nás stvořil. We're God's workmanship. Jsme Boží dílo. A stvoření v Kristu Ježíši. Unto good works. Pro ty dobré skutky. Which God has prepared before us. A ty věci, které Bůh připravil předem. That we should walk in. Abychom v nich kráčeli. Just as Sarah said earlier. A zrovna tak, jak Sara říkala trošku dříve. God has a plan for each of us. Bůh má plán pro každého z nás. You might have just come in this. Možná, že jste přišli tam máte církve úplně poprvé. Or just came because we have good coffee. A nebo jste přišli, protože máme dobrou kávu. And kind, loving arms. A máme laskavé náruče. You know, you had nothing better to do. A nebo nemáte nic jiného na práci, protože prší v neděli. God's got a plan. Bůh má ale plán pro vás. And you know something? A víte co? When we disobey God. Když my neposlechneme Boha. When we don't do what he puts on our heart to do. Když neuděláme to, co on nám dal na srdce, abychom we lessen that gifting, that plan. A říká, že my umírňujeme nebo zmenšujeme ten plán, který on má pro nás. We lessen the calling. Umírňujeme nebo zmenšujeme to povolání. God speaks to us. Bůh nám mluví. That's not. And when he speaks to you, a když k vám mluví, he's speaking out of love. On mluví z lásky. And he's asking you to do something. A žádá vás, abyste udělali něco. That only you can do. Co vy pouze můžete udělat. He's prepared you. On si vás připravil. For what he's asking you to do. On vás připravil na to, co vás požádá, abyste udělali. Everything in your life. Všechno ve vašem životě. Was for what he had purposed. A bylo připraveno pro ten plán, který on měl pro vás. And when we're disobedient, a když jsme neposlušní, když mi říkám, Bože, I can't do that. Já to nezvládnu. Yes, you can. Můžeš to udělat. No, you can't. Ale nemůžeš to udělat. You can't do it. Nemůžeš to udělat. When God asks you to do something, když Bůh tě požádá, aby si něco udělal, you
by yourself, my sami o sobě, cannot do it. To nemůžeme udělat. But with him, ale s ním, you can. Můžeme. It says that let me see. Se na to podívám. The Spirit of the Lord, Duch Hospodinov, is a candle, je svíce, that speaks to is a candle of the Lord searching out, je svíce od Hospodina, od Boha, all the inward parts of the body, a prohledává veškeré vnitřnosti. Now this is not an X-ray. Tady tohle to není žádný rentgen. He's not looking at your intestines. Říká, nedívá se na vaše střeva. But you know, the word of God tells us. Ale Boží slovo nám říká, that he who is joined to the Lord, že ten, který se připojí k Pánu, is one spirit. Je jedním duchem. You're not two spirits. Nemáme dva duchy. It's not like God's spirit is fighting with your spirit. Není to jako Boží duch bojuje s vaším duchem. When you ask God to come into your life, požádali Boha do svého života, he'll come in. Tak on přijde. And you have the Spirit of God. A máte Ducha Božího, máte svatého Božího ducha. And he's searching out the inward parts of your belly. A on říká, že on prohledává ty vnitřní útroby. It's like a well, yeah, it is like a spotlight. Je to jako svíce nebo baterka, to slovo. And he's looking at a what on he's se dívá na ty věci, které vložil do nás. It says in Proverbs chapter 8. Přísloví v 8. kapitole. Says, I wisdom. Já moudrost. Dwell with prudence. A bydlím s chytrostí. And find out knowledge of clever inventions. A nalézám moudré creations. A moudré nějaké tvoření. See, God will do things. Víte, Bůh bude dělat věci, that he has put in you. Které vložil do vás. God has put it on the heart of Thomas and Hanka. A Bůh vložil na srdce Toma a Hanky. To do these summer camps. Aby prostě organizovali ty letní kempy. It's an incredible amount of work. Je to neuvěřitelně hodně práce. I don't know how they do. Já nevím, jak to zvládají. But the word of God says. Ale to slovo Boží říká. If your ways are pleasing to the Lord. Když se vaše cesty líbí Hospodinu. Even your enemies will be. Dokonce i vaše nepřátelé budou v pokoji. God will do things. Bůh bude dělat věci. That you can't do by yourself. Které nemůžeme zvládnout sami. Commit your ways unto the Lord. Odevzdejte svoje cesty Hospodinu. It's Proverbs 15:3. Je to přísloví. 16. kapitola, 3. verš. Says, commit your works. Odevzdejte svoje cesty Hospodinu. Unto the Lord. And even your thoughts shall be established. Dokonce i vaše plány budou zajištěny. If you asked Thomas or Hanka, kdybyste se zeptali Toma a Hanky, why they do this? Proč to dělají? How do you do it? A jak to dělají? They almost couldn't tell you. Skoro by vám to nemohli ani říct. But they commit their ways. Ale oni odevzdali své cesty, oni odevzdali tu práci. Unto the Lord. Hospodinu. And when they do that, a když to udělali, they have a thought. Měli myšlenku, that God puts in their heart. Které Bůh, myšlenku, kterou Bůh vložil na jejich srdce. And God makes it happen. A Bůh je ten, který způsobí, že he se to gives stane. Them abilities on beyond their natural schopnosti, které jsou až za těch přirozené schopnosti. And he does the same thing with a us. On to dělá stejné s námi. We don't do it in just in our own strength. Neděláme to tyhle ty věci ve své vlastní síle. If we did try to do it, pokud bychom se snažili, it's not gonna work. Tak to nebude fungovat. It says in Proverbs 6, same chapter 16. Stejná kapitola 16. Verse 6. It says, by mercy and truth iniquity is purged. A milosrdenstvím a věrností se usmířuje provinění. And by the fear of the Lord man departs from evil. A bázeň před Hospodinem odvrací od zlého. I'm not afraid of God. Já nemám strach Boha. I'm a child of God. Jsem dítě Boží.
We have nothing to be afraid of. Nemáme mít z čeho strach. But we need to have a reverence. Ale potřebujeme mít bázeň před ním. This summer when we had the English class. A toto léto, když byly anglické kempy. We studied about. Tak jsme studovali Daniel. O Danieli. Daniel in the lion's den. A Daniel v velký jámě. And he was lived under five different kings. A on žil pod pěti různými králi. And one of them was Nebuchadnezzar. A jeden z nich byl král Nebuchadnezzar. Babylonian Empire. A pod to babylonskou říši. And this king was like any king. A ten král byl jako jakýkoliv jiný král. He had some good qualities. Měl dobré stránky. And he had some bad qualities. A měl taky špatné stránky. And Daniel went to him. A Daniel přišel k němu. And said. A řekl. Let my counsel be accepted to you. Ať je moje rada a přijatelná tobě králi. This is Daniel chapter 4. Tohle je Daniel 4. kapitola a 24. verš. It would be like us going to Vladimir Putin. Je to jako kdybychom šli k panu Putinovi. And we're going to confront him. A chtěli bychom ho vyzvat. And we say, well, hello, Mr. Pooh. Tak bychom mu říkali, pane Pooh, Putine. I mean, he's a leader of a great country. A on je vůdce nějaké země. Doesn't mean they always do great things. Neznamená, že vždycky dělají velké věci. But just like Daniel was. Ale zrovna tak jako Daniel. Talking to this king. Mluvil tady k tomu králi. He said, "Let my counsel be accepted by you." Říká, ať moje rada je přijatelná tobě králi. Break off your sins. On říká, prolom ten hřích. With righteousness. Spravedlnosti. And I thought that was a little strange. A já jsem si říkal, to je trošku podivné. Like he's kind of simplifying. Jakože to trošičku zjednodušuje. Because if we have a sin. A protože pokud máme hřích. You know, maybe some of people drink too much. A někteří lidi třeba pijí alkohol příliš moc. They have other issues. Nebo mají ostatní problémy. And you can't go up to them. A nemůžu přijít za nimi. And just say, oh. Just stop a že jim prostě skončí s tím. Stop, you know, just be a good guy. Prostě buď dobrý člověk. If it were that easy, people would. Kdyby to bylo tak jednoduché, tak lidi by to udělali sami. And so he's saying to the king. Takže on tady říká tomu králi. Break off your říká, sins. Prolom ten hřích. With righteousness. Spravedlnosti. Well, how do you do that? Ale jak to udělat? See, righteousness. Víte, spravedlnost. Is right believing. Je to, že správně věří. Right thinking. A správně smýšlím. Right wisdom. A mám tu pravou moudrost. So that means we know who we are. Tak to znamená, že vím, kým jsem v Kristu. We know so if I have right wisdom. Takže jestliže mám tu správnou moudrost, then I know I'm not a child of the God. Tak vím, že nejsem dítě toho zlého. That I belong to God. A že patřím Bohu. And my life belongs to Him. A že můj život patří jemu. And if I know who I am. Takže pokud vím, kým jsem. Then I'm not going to be making the mistake. Tak nebudu dělat ty chyby. Of acting like the devil. A chovat se jako ten zlý. Most of us. Většina z nás. Spend a good part of our lives. Jsme strávili velkou část svého života. Even before we believed in God. Ještě předtím, než jsme vůbec uvěřili Bohu. Or believed that there was a devil. Nebo jsme věřili, předtím, než jsme věřili, že dokonce ďábel existuje. Mnozí z nich, z nás, a jistým způsobem každý z nás. We're doing things that. Jsme dělali věci. That pleased the devil more than. Které se líbily ďáblovi víc než Bohu. And so if I know who I am. Takže pokud já vím, kým jsem. Then all I have to do is. Všechno, co potřebuji udělat. Act out what God created me to be. Je jednat podle toho, k čemu mě Bůh stvořil. And when I do that, it's much easier. A když to udělám, tak je to mnohem jednodušší. Philippians chapter 4. Filipským 4. kapitola. Verse 6. A 6. verš. It's one of my favorite verses. A jeden z mých oblíbených veršů. It's one that, well, it is. It's one of my favorite. Jeden z mých oblíbených. And it's helped me many times. A mě to pomohlo mnohokrát. Said, be anxious for nothing. Netrapte se žádnou starostí. And don't worry. Nedělejte si starosti. But in all things. Ale ve všem. By prayer.
modlitbě and supplication a prosbě with thanksgiving s díku vzdáním let your request be made known to God. Předkládejte své žádosti Bohu. And the peace of God which passes all understanding. A pokoj Boží, který převyšuje každé pomyšlení. Shall guard your heart and mind in Christ. Bude střežit naše srdce i mysl v Kristu Ježíši. You still go through difficult times. Pořád procházíme možná těžkostmi. But God gives you a peace. Ale Bůh nám dá ten vnitřní pokoj. And you can't even explain a ani to nemůžete vysvětlit. Everything that could be všechno, bad co seems to happen. Všechno zlé se může dít. But you have a peace in ale máte vnitřní pokoj. And it's a peace that passes all understanding. A je to pokoj, který převyšuje to naše pomyšlení. Well, that peace. Tenhle ten pokoj. It's beyond your understanding. Jde až za to naše porozumění. So if you want the peace that takže passes all understanding. Chceme ten pokoj, který převyšuje to pomyšlení. You're not going to always use. Tak ne vždycky budeme používat. Používat to své vlastní porozumění. Rozumíte tomu? It's something that God does. Je to něco, co Bůh dělá. It's a mystery. Je to tajemství. He gives you a peace in the middle of the storm. Pokoj uprostřed bouře. And when he does that, a když to udělá, you can't explain it. Tak to nemůžeme vysvětlit. It's a mystery. Je to tajemství. So don't try to solve all your problems. Nesnažte se řešit všechny vaše problémy s tou svojí myslí. That's why we pray. A proto se modlíme. That's why we thank God. Proto děkujeme Bohu. Last verse. A poslední verš. 2 Corinthians. 2. Korinským. 4 verse 17. A 4. kapitola 17. verš. Says for our light affliction. Tam se říká naše krátké soužení. Which is just for a moment. A které je pouze na krátkou dobu. Works for us a far more exceeding and eternal weight. Působí přenesmírnou váhu věčné Boží slávy. Now when something bad happens to us. Děje něco zlého. None of us feel like all this is just a light affliction. Děje něco zlého. No, we can't say all tak this nemůžeme is říct, just to je jenom lehké soužení. It seems like forever. A nám to připadá jako celá věčnost. Yesterday we came to went to pick up Sarah. Včera jsme jeli vyzvednout Sáru v Polsku. The GPS didn't work. To trasování nefungovalo. We weren't sure if we had my the right nebyli airport. Jistí, jestli máme správné letiště. We were lost. My jsme byli ztraceni. What should have just been 2.5 hours. Co mělo být 2 hodiny. Almost 5 hours. Tak bylo skoro 5 hodin. And so it didn't feel like light affliction. Nám to nepřipadalo jako lehké soužení. But we finally got there. Ale nakonec jsme se tam dostali. And all the anguish. A veškeré ten stres a ta tíha. Were gone. Byly pryč. At the summer camp this week. A tento týden na tom letním kempu budu mluvit o hrdinech víry. A budou to odpoledne. Jeden z nich je St. Patrick. I know. Říkám to vlastně věci, že o tom tady jenom mu to připomínám. Not everybody's heard about it. Říká, ale možná ne všichni jste to slyšeli. But I'm going to go into more detail than ale já budu procházet více detaily, než to, co jsme slyšeli tady. St. Patrick was a young boy. Takže tenhle ten svatý Patrik, ten byl mladok. When he was captured. A když ho chytli. And made a slave. A udělali z něho otroka. He was only 16 years old. A byl mu 16 let. And for the next 6 years of his life. A další 6 let svého života. When you're 16. Když máte 16. And you're a slave for 6 more years. A jste otrokem dalších 6 let. That's forever. Tak to je celá věčnost. And it seemed like it didn't seem like a light affliction. Nepřipadalo mu to jako lehké soužení. But he heard God's voice. Ale slyšel Boží hlas. And God said, "Run." A Bůh mu řekl, běž. The boat is waiting. A loď na tebe čeká. And he ran 300 kilometers. A on běžel 300 kilometrů. Not all at once. Ne samozřejmě v celku. Finally gets to the ship. Ale nakonec se dostal k té lodi. He's able to convince a byl schopen přemluvit toho kapitána, to let him go. Aby ho pustil na tu loď. And he had been a slave, as I said, for 6 years. A on byl otrokem do té doby 6 let. Working in the with taking care of sheep. A staral se o ovce a o psy. And
Now he's finally free. A teď konečně je svobodný. And he gets back home to Ireland. A vrátil se zpátky do Anglie. He was captured and taken to Ireland. A vlastně ho odchytli a táhli ho až do Irska. And when he does finally get free. A když konečně se osvobodil. You know what he does? Víte, co udělal? He goes back. Šel zpátky. He goes back and preaches. Kázal gospel, evangelium, a gospel of love, evangelium lásky, to the same people that a těm stejným lidem, kteří z něho učinili otroka. It changed the whole country. A změnilo to celou zemi. It's a Christian country today. A je to křesťanská země dnes. Because and he was preaching a 1500 years ago. On kázal vlastně před 1500 let předem, před námi. God put it on his heart. Bůh tohle to vložil na jeho srdce. He was faithful to do a on byl věrný v tom, že to udělal. And it changed the whole nation. A změnilo to celý národ. What's he gonna ask you to do? Co požádá vás, abyste udělali? You know, when he went back there, I don't think he thought. Víte, když on šel zpátky. Win the whole nation. Já si myslím, že nepřemýšlel o tom, že získá celou zemi. He just maybe he'd say, maybe lead. Možná, že přivedl 10 lidí pánu, nebo 50 lidí. But it ended up being the whole country. Ale ve skutečnosti to skončilo tím, že to byla celá země. God is going to put things on your heart. Bůh vloží věci na vaše srdce. That only you can do. A věci, které pouze vy můžete He's udělat. Going to equip you. A on vás vybaví. He's going to prepare your heart. A připraví vaše srdce. And all we have to do is a všechno, co potřebujeme udělat. Be obedient. A být poslušní. And he'll do great. A on udělá velké věci. So that's the word for this morning. Takže to je slovo na dnešní ráno. This week is going to be a special a week. Tento týden bude úplně výjimečný. We got speakers coming from all over the world. Máme mluvčí, kteří jsou z celého světa. So expect exciting things. Takže očekávejte úžasné věci. God will use every one of us. A Bůh si chce použít každého jednoho z nás. Jestli mu to dovolíme. God bless you. Bůh vám žehne. A duše má se souží, když trápení chce vyjít srdce má. Já zastavím se čekat ve stěšení, ať sláva tvá naplní duši mou. Když slavý jsem a duše má se slouží, když trápení chce vejít srdce má, já zastavím se čekat ve stišení, ať sláva pána naplní duši mou. Mě pozvedáš, Ježíši, mě pozvedáš.
Ty mě pozvedáš a čím, ty mě pozvedáš a čím to jít v Kristuse. Ty mě pozvedáš, ty mě pozvedáš a čím to jít v Kristuse.